Toto video pro vás připravila Psychologie.cz, největší sebepoznávací portál tvořený předními psychologi a psychoterapeuty. Dobrý večer všem, já jsem Honza Majer z Psychologie.cz. Budu si dneska večer povídat s Petrem Pétem, psychiatrem a psychoterapeutem, dětským psychoterapeutem, a budeme si povídat o dětech, o našich dětech, o vašich dětech. A já se budu ptát Petra na věci, které mě zajímají, a zároveň budu koukat, jestli se ptáte vy. Takže prosím stručně, jasně otázky do komentářů, protože já tady budu v té dvojí roli, budu se snažit svoji pozornost nějak rozdělit. Na konci povídání bychom mohli se dostat i k vašim otázkám, případně bychom se jim mohli věnovat někdy v jiné době nebo v jiném formátu. Petře, děkuji, že jsi si našel po náročném dni čas na setkání s čtenáři Psychologie.cz. Ahoj, dobrý večer. Já první otázku dám na dnešní dobu nezvykle pozitivně laděnou. Myslíš si, že ta generace dnešních dětí, o které si chceme povídat, může z dnešní situace, z těch covidových prázdnin, vyjít třeba nepoškozená, ne nějakým způsobem změněná negativně a ochuzená, ale třeba v něčem naopak obohacená, protože je to přece jenom jedinečná historická zkušenost. Proč bychom si měli myslet, že to je špatně? No, takhle, no, já si myslím, že určitě, velmi je pravděpodobné, že vyjde změněná. A je to takový experiment, který jako nikdo v historii jako nezažil. Žádné výzkumy podobné, jako pokud vím, nejsou, nebyly. A to, že si z té zkušenosti se dá udělat něco dobrého, tak to je jasný. To vždycky záleží na tom, jak se to zpracuje. Pokud ta zkušenost u některých jako nebude mít nějaké, nebo už nemá nějaké rozměry, které jsou vysloveně traumatické, a tam bych se obával, že jako k nějakým, jako minimálně v tom krátkodobém horizontu, že k nějakému zlepšení jako spíš nedojde, spíš jako ke zhoršení. To si myslím emočního prožívání a vůbec třeba sociálního chování. Co je podle tebe naopak nejvíc destruktivní záležitost dnešních dnů s ohledem na děti? No, to je jako samozřejmě to, že to záleží hodně na věku těch dětí, a nejvýznamnější protektivní faktor je samozřejmě jako vztah s rodiči. No, čili jako v podstatě nejvíc rizikové jsou děti, které nemají takový vztah s rodiči, že by mohli svoje emoce, svoje, dejme tomu, úzkosti, svoji frustraci nějakým způsobem regulovat, porozumět jí a nějak jako zabudovat do toho svého života, do toho svého sebepojetí, do své identity. A to, že bohužel se potvrzuje, jak si ta poučka známá vlastně z oblasti traumatizace dětí, že vlastně čím ty děti jsou deprivovanější a traumatizovanější dřív, tím větší negativní následky to pro ně bude mít. Takže bohužel si myslím, že například jako děti, které byly předtím nějak sociálně ohrožené, které byly ohrožené tím, že ty rodiče buď samotné nebo v páru jim nedovedli dát nějakou jako bezpečné prostředí, kde by jejich emoce, jejich prostě myšlení bylo nějakým způsobem chápáno, prorozuměno, kdyby byly regulovány jejich stresové emoce, tak tyto děti budou, nebo jsou už, obávám se, jako na tom hůř, a pravděpodobně i budou tady tím ještě víc jako v vozovkách poškozené. Všimáš si, že děti, které přicházejí k tobě jako k psychoterapeutovi, by řešili jiné, trošku jiné věci než dřív? Je něco změněné? Já myslím, naprosto si všímám jako to téma, já nevím, od kdy. Myslím si, že od toho
konce října, listopadu, jak po druhé došlo vlastně k tomu, že je poslali do školy, tak jako opravdu jako dominuje. Jo. V podstatě to je jedno z hlavních témat vlastně v terapii, ať už prostě přišli s čímkoliv. A zároveň musím říct, že i ty děti, které předtím byly, se zlepšily v té depresi, v těch obsesích, v různých úzkostech, ve fobiích, tak se opravdu jako objektivně jako zhoršují. A dokonce se mi vracejí staří klienti, které jsem léčil před pár lety, tak se ty rodiče znovu ozývají a prostě žádají znovu tu terapii, protože se ty příznaky jim prostě ještě jako vrátily a prohloubily. No a to se jako zhoršuje a jako co se týče jako třeba klinicky, by se dalo říct, tak u těch adolescentů je to asi nejvýraznější, co se týče klinických příznaků, tak tam ta deprese, úzkosti, apatie, ztráta smyslu, pocitu smyslu života, ztráta motivace, cokoliv pro sebe udělat, tak tam jako opravdu dominuje bez ohledu na to, s jakými problémy původně začaly ke mně chodit, bohužel. Setkáváš se taky s dětma, který naopak jsou v téhle situaci spokojení, netrpí, využívají ty dny k nějak k rozvoji svých zájmů? Ten můj vzorek není reprezentativní, protože spousta těch dětí zůstává doma bez péče nebo tu péči nepotřebují. A ty děti, které ke mně chodí a jsou tady s tím stavem spokojení, tak to jsou třeba děti, které byly ve třídě třeba šikanované. A oni vysloveně jakoby si užívají to a bojí se, že se budou muset vrátit do školy, ale jakoby z objektivního hlediska to není pro ně samozřejmě dobré, protože oni vlastně ještě se víc budou izolovat a potom budou ještě méně připraveni na ty normálně běžné vztahy v té vnější realitě. Takže se obávám, že tady u těchto dětí se ta jejich určitá vlastnost, anebo vlastně třeba sociální nějaká ostrakizace, pocit méněcennosti, vyloučenosti, že se z toho může stát prostě nějaký charakterový risk, který se jakoby zabuduje do té osobnosti. A si dokážu představit, že tyto děti budou dostávat nové diagnózy ze strany psychiatrů, to znamená různé sociální fobie, dokonce i poruchy autistického spektra, klinické, depresivní, různé symptomy, které by předtím nemuseli dostat. Ale samozřejmě to chci říct, že to je vlastně jako velký experiment a my jako úplně jako nemůžeme jako vědět s jistotou samozřejmě, jak to dopadne. A ty efekty tady toho stavu budeme vlastně zjišťovat až jako v průběhu příštích let. Bych řekl, jo, že to bude, myslím si, že se dá, jako troufám si říct, že když ty děti, které vyrostou a nějakým způsobem, ať už ty děti, které tam většina, jakoby, naprosta většina těch dětí říká, že už by se do školy vrátila, subjektivně tím, i objektivně tím trpí a i ty děti, které by se nevrátily, tak vlastně nějakým způsobem je to změní. Nedá se říct jak, ale jako troufám si říct, že tady jako opravdu je vysoké riziko nějaké prostě regrese a u těch starších jdeme tomu i nějakých jakoby osobnostních změn v tom smyslu, že třeba nějaké schizoidní rysy se u nich prostě prohloubí a právě v té době, kdyby ty kluci, holky se měly připravovat nějak tak na život a něco dělat, a takových dětí mám víc, tak vlastně se to nějak jako zlomí a uzavřou se do sebe a samozřejmě začnou trpět v těch sociálních vztazích jako většími úzkostmi. Takže to si troufám říct, že je jako určitá, řekl bych, vysoká pravděpodobnost u některých těch dětí, jako tady je, tady toho vývoje. Třeba jak rodiče poznají, že je jejich dítě ve stavu, že by mělo vyhledat pomoc, případně jak by mohli dítěti pomoct v první fázi sami, než třeba k tomu kroku vyhledat pomoc dospělí? No, já si myslím, že ty rodiče by především
jakoby od začátku, minimálně od toho, od té druhé fáze distanční výuky, nebo jak se tomu říká, od toho podzimu, měli být hrozně otevření k tomu, že to je prostě nová situace, že to je jako nepoznaná situace a že ty děti automaticky jako se nemohou přeorientovat jako jen tak, že to je prostě nějaký jiný druh výuky a že by to zažívali jinak, včetně toho, že vlastně ztrácejí ty sociální vztahy, že ztrácejí ten rozvoj v těch kroužkách na různých prostě aktivitách, které předtím definovali a nějakým způsobem motivovali. Takže ty rodiče by především měli dávat pozor na situace, kdy ty děti třeba opakovaně jako nezvládají nebo mají velký odpor k té výuce a třeba neodevzdávají už několik dní nebo dokonce týdnů úkoly. Jo? Neměl by to brát, jako že to je nějaká standardní jako neposlušnost nebo lenost, ale měl by to brát tak, že to je prostě svým způsobem obrana dítěte před nějakým jako velkým stresem, který vlastně vyplývá z opakování frustrující situace, kdy v podstatě jakoby si deprivován lidského kontaktu. To znamená, že ty děti to nejenom nudí často, ale i stresuje, že oni vlastně ten lidský kontakt s tou živou učitelkou, u které si už ani nepamatují, jak vypadá, a ta učitelka si je nepamatuje taky, jako třeba je neviděli 6 měsíců, tak tam začínají vlastně se tomu vyhýbat. Jako řekl bych, že to vyhýbání je důležité a tam je prostě potřeba zpozornit, jestli opravdu to dítě nepotřebuje ulevit. No, jestli opravdu nepotřebuje jako změnit naprosto ten režim. No, jestli to moje dítě nepotřebuje teď jako vzít z domova, někam odvést, anebo prostě nepotřebuje nějaké prázdniny, kde by vlastně se mohlo věnovat. Dokud ještě má z něčeho radost, tak tomu, z čeho má radost. Jo? A to, že ty rodiče na to reagují jako opačně, jo? Že vlastně, já řeknu příklad, prostě kluk, který jakoby měl dvojky, trojky, jedničky, tak dostane prostě 5 z nějakého předmětu, protože neodevzdá úkol a on prostě ten úkol neodevzdá, protože on se odmítá koukat na učitele, který mu z YouTube prostě přednáší nějakou látku. Jo? A to není nějaký rozmar, ale to je prostě stav, který trvá několik měsíců. A on prostě ti řekne a těm rodičům říká, že já, kdybych dostal jedničku, tak já nebudu šťastnější. Jo? Tohle to je třeba rovný příznak. Jo? Že vlastně ty mechanismy, které fungovaly k tomu, aby ty děti se cítily šťastné, to znamená oceněné, dobré, smysluplné, tak jako najednou prostě přestávají platit. No a tam ten rodič vlastně namísto toho, aby zpozornil, aby řekl, tady je už nějaký problém, tak budu tomu dítěti vlastně jako začít rozumět, budu se mu snažit najít prostě nějaký jiný smysl v rámci těch podmínek, které má. A můžeme si podívat, jak by to jako mohlo vypadat. Tak ten kluk má třeba možnost přespat u kamaráda nebo se sejít s kamarádem a ta máma mu řekne, ne, ale zase neodevzdáš ten úkol, takže ono v podstatě jakoby zabrání v té jediné aktivitě, ve které on by se mohl cítit ještě šťastně. Jo? S tím, že když mluvíme o tom, že ty děti nejsou šťastné, tak opravdu mluvíme o klinickém problému. Jako u dětí to, že nejsou šťastné, je klinický problém, protože se to okamžitě samozřejmě promítá do toho jejich růstu emočního i do tělesného fungování. Takže to je prostě rizikový stav. A tady v tom případě stojí mnohem větší cenu jakoby umožnit tomu klukovi, aby se sešel s kamarádem, aby prostě měli nějakou společnou aktivitu, nebo aby u něho přespal, než to prostě, že nějaký neempatický učitel vlastně mu dá 5 za to, že neodevzdal nějaký úkol. A teď proč říkám neempatický? Jo?
Protože jeden z těch důsledků toho nedostatku toho lidského kontaktu, toho osobního kontaktu je, že ty učitelé logicky jako ztrácejí empatii. Jo? To znamená, že se ti nedívají do očí, necítí tě a prostě mluví pro 25 anonymních prostě obrázků prostě v tom, na ty obrazovce, což jako může fungovat možná pár týdnů. Jo? Když ty děti mám živé paměti a vím, že tady já nevím, Pepa prostě rád si prostě hraje já nevím, Minecraft, tak ho můžu oslovit osobně, jo? Ale pak už je to fakt neosobní. Jak i kdybychom předstírali, že je, tak není. To znamená, že tady prostě ztrácí se empatie a pro ty děti prostě, jako oni vidí nějaký jako obrázek, který jim přestává už něco říkat, protože s tou učitelkou, s tím učitelem se nesetkali ani na vysvědčení v podstatě. Jo? A co oni vlastně udělají? Oni se tomu přirozeně brání tím, že se odpojí. Jo? A za to jsou taky potrestané a omezované v situaci, kdy jsou omezené v podstatě už tak skoro ve všem. Jo? A to jako další vlastně důležitá věc, kterou by si ty rodiče měli uvědomovat, že celý ten proces učení nebo způsob učení, jak my se učíme, to všechno vychází z nějakého vztahu. Jo? To, že já si vzpomenu na nějakou látku, to vychází z toho, že někdo, kdo mi porozuměl, jo, mě ji říká a prostě v rámci toho, že mi to říká, dochází k nějakému porozumění. A já prostě toho člověka mám rád a on mě má taky rád. A to je to, na co si vzpomínáme v životě. Jo. Takhle to učení funguje, čili to učení probíhá v rámci nějaké lidské emoční zkušenosti. No a tohle to teďkom chybí. A říkám, může to fungovat pár týdnů, možná měsíc, dva, ale když je to dlouhodobé, tak se obávám, že ty věci, které ty děti se nějak jako mechanicky naučí, nebo ty rodiče jakoby donutí k tomu, že se to naučí, že prostě nějak anonymně prostě udělají ten úkol, se to naskenuje a ta učitelka prostě mu neřekne nic v podstatě, protože on to posílá někam, jeho rodič to pošle někomu anonymně, prostě nějakým mailem někam. A to dítě se dozví nějaký výsledek toho, jestli to úkol, jak ten úkol byl nebo nebyl úspěšný. Tak tohleto se obávám, že v něm nezanechá takovou stopu, že by si na to jedna chtěl pamatovat, jo, protože ty si chceš pamatovat na ty věci, které jsou příjemné. Tohle je nepříjemná, prázdná situace, jo, lidsky prázdná, možná spojená se strachem z toho, že máma se bude zlobit, když to neudělám dobře. A jednak ten výsledek bude takový, že já se obávám, že když ty děti se pak vrátí do školy, tak si na to z těchto důvodů prostě nespomenou, že to prostě vytěsní jako nějakou jako stresovou zkušenost a že prostě akademicky tady jako ztratí, jako nechci říct rok výuky, ale obávám se, že se to bude muset prostě dobíhat prostě, no, znovu za nějakých jiných podmínek. Jo, prosím tě, když tě poslouchám, to, co říkáš, trošku mi to zní, jako kdyby to bylo to, co děti prožívají, něco jako syndrom vyhoření, který používáme asi nejvíc v kontextu dospělých manažerů, podnikatelů. Tak jestli bys mi řekl, jestli si to takhle nějak můžeme představit, co prožívají. A za druhý, to, co popisuješ, tak jak si mám představit velké dítě? Mluvíme i o středoškolácích, i o dětech na prvním stupni, na druhém stupni. Myslím, že u těch starších dětí, těch dospívajících, jako z toho má různé, samozřejmě záleží, jestli jsou v primě, anebo jestli vlastně maturují, anebo prostě jsou někde uprostřed, tak u těchto dětí, nebo u starších dětí, nechci říkat věkově, prostě 12 let, možná je přirozené, že to tvoje sociální prostředí je pro tebe i z pohledu vývoje mozku jakoby už důležitější než ty nejbližší vztahy. Jo? Je to prostě takové daný ve vývoji
A proto oni vlastně jsou deprivovaní nějakými velmi důležitými podněty ve svém sociálním prostředí, které rozvíjí a které subjektivně naplňují pocitem hodnoty, jo? A nějaké identity. V podstatě jsou ve velmi jako rizikové fázi, kdy se tvoří jejich identita. Jo? Čili oni objektivně jsou v tomto smyslu jakoby ohrožené a i subjektivně jsou ohrožené, protože už ti rodiče prostě jako nebaví a v podstatě obracet se na mámu nebo na tátu by bylo pro ně jako regresivní, uvědomují si to a spíš jakoby se stahují, emočně se stahují do svého nějakého jako světa a jsou zavřeni v těch pokojích třeba. Jo? A tam já jsem třeba zažil kluka, který na jaře, když to bylo, tak měl takové deprese a úzkosti z toho, že to nezvládne, že se připravoval na přijímačky, že v noci vlastně hledal dědovu vzduchovku, kterou by se zastřelil. Říkal zpětně, po několika měsících. Čili prostě i do takových stavů se ty děti setkávají, které už jako nechtějí mluvit s těmi rodiči, protože se nechtějí znovu jakoby vracet do nějaké závislosti, anebo ty rodiče vlastně už jako tak nejsou k dispozici. A potom jsou to děti, které jsou mladší a tam ty rodiče, ty další sourozenci jako se znovu stávají pro ně zdrojem toho pocitu štěstí, nějaké identity, smyslu života a tak dále. No a tam si myslím, že oni to lépe kompenzují těmi blízkými vztahy, ale i to má nějaká rizika, jo? Protože ty nechceš, aby prostě 8-9letý kluk prostě najednou jako regredoval a stal se znovu závislý na ty mámě v tom, že ta máma mu ve všem vlastně určuje ten kontakt s tím vnějším světem třeba, jo? Že ta máma je s ním, dělá ty úkoly, a jakože že prostě třeba jsou hodně spolu, takže s ní prostě začne jako znovu spávat. A čili objektivně, jako subjektivně to může uspokojovat nějak, ale objektivně ho to ohrožuje. A protože si třeba subjektivně jemu třeba dobře, protože si neuvědomuje, že on když přestane chodit jako na fotbal, na který chodí prostě, já nevím, od svých 6 let, když ten rok vynechá, tak to není jenom o tom, že nemá nějakou zábavu, nemá něco, co ho bavilo, ale v podstatě jako ztratí ten jakoby tu dovednost, část své identity, na které si zakládal, kterou promítal i do budoucna, jo? Že já budu jednou dobrý fotbalista. Ale starší děti si už tohle uvědomují, jo? Třeba holky, mám takové, které chodí třeba na balet, jo? Tak jako teď si představ, že od 4 let třeba to trénuješ, cvičíš a ty rodiče ti říkají, že to je prostě škola a ten sport je nejdůležitější v životě a tak dále. A najednou ti řeknou, no to nevadí, jo, to nevadí, že to je prostě, tak zkusíme nějak online. Takže ty děti jsou potom často smutné s tím, že to, na co jsi se ptal, čeho by si ty rodiče měli všímat, tak by rozhodně neměli popírat tu realitu, neměli by těm dětem říkat, že to je OK a že to vlastně nic neznamená, nebo že to prostě brzo pomine, protože nikdo neví, ta nejistota je, že jako nikdo neví, kdy to bude trvat, což je jako další velmi důležitý rizikový faktor, si myslím, ale by měli uznat tu ztrátu. Jo? Protože uznání ztráty znamená, že já umožním tomu dítěti, aby bylo smutné, jo? Že si řekneme, to je fakt jako na hovno, tohleto jsme ztratili, jo? O tohleto jsme přišli. A do prčic nevíme, jestli se to vrátí. Jo? Takhle to pojmenovat a teď jako co s tím budeme dělat. Jo? A teď samozřejmě ten rodič musí být jakoby silnější a odolnější než to dítě. Jo? A v tom to dítě potřebuje podržet, protože jestli to srovnám třeba s dětmi prostě ve válce nebo prostě u uprchlických tábořech, tam taky jako nejde jim říct, kdy to skončí. Jo?
ale můžeš jim říct, hele, vím, že takhle ještě určitě tady ten měsíc takhle budeme fungovat, tak pojďme na to. Co budeme dělat jinak než před měsícem, aby jsme se cítili líp. Tak tohleto vyškrtáme. Když se ti nebude chtít, tak to prosím tě nedělej, nenuď se do toho. A tak co by si místo toho dělal? Takže to je to zase ta odpověď na, to, na tu úvodní otázku, co by si, jak by se to dalo uchopit, aby z toho bylo něco pozitivní. Tak samozřejmě, když se to uchopí jako kreativně, jo, a v té krizové situaci ty vymyslíš nějaké nové způsoby, přijdeš na něco, na co si předtím nepřišel, tak to samozřejmě může být obohacující, ale potřebuješ nejdřív, ale uznat tu ztrátu. Jo? Nejdřív potřebuješ, v podstatě potřebuješ, nesmíš popírat realitu a potřebuješ říct, ale je to jakoby, už taky jsme z toho úplně nahovnost, je to v prdeli, ale co s tím? A teď pojďme o tom přemýšlet. Jo? Čili to bude ti umožnit, aby bylo frustrované, naštvané, smutné. Smutek je velmi důležitý. A pak jakoby, co budeme dělat? A teď prostě je to individuální, protože nikde nejsou příklady. Jo? Ty rodiče to nezažili, nikdo to ještě nezažil. A teď prostě myslet na to, že ty děti mají prostě strachy, které ty rodiče si neuvědomují. Jo? Třeba tak ty menší děti samozřejmě mají strach z toho, že umřou rodiče. Jo? To vždycky, když jsem se takhle cíleně ptal a ty rodiče to popírali nebo prostě jako to tak jako prožívali, že umírají vlastně jenom ty starší, tak se mi nestalo, že by i to malé dítě neřeklo, že se o ty rodiče nebojí. Jo? A starší děti bojí se o svoji budoucnost. Jo? Co se mnou bude? Jako, jaké budou mít pracovní příležitosti. Jo? Prostě máš kluka 19-letého, který zmaturoval, začal studovat vysokou školu, má ohromný plán a ty říká, no teď já prostě, jakoby ta ekonomika půjde dolů, prostě já jsem se chtěl tady oddělit od rodičů a já se jako bojím. Jo? Prostě jako objektivně tady je nějaká jako nejistota a subjektivně ty strachy je taky pro ty děti, ty rodiče prostě jako mohou pojmenovat s tím, že oni se mohou jakoby hroutit, ty rodiče, mohou si přiznat, že jsou s tou zoufali, už toho mají plné zuby, ale přece jenom měli by jakoby být odolnějšími a silnějšími než ty děti nakonec. Jo? Prostě si nějak odfouknout a říct, hele, tak nemáme jinou možnost, tak co, no tak co s tím uděláme? Máme teď jako týden před sebou, víme, že během toho týdne se určitě nevrátíš do školy. Jo? A to neznamená, že se jednou nevrátíš, ale prostě je to tak, tak co budeme dělat tak, aby si prostě se nemusel zavírat nebo nemusel ležet jenom v posteli. Jo? Tak, a teď prostě zapojit do toho jako další, já nevím, kamarády a tak, jako dělat ty kroky aktivně, hlavně pro menší děti, oslovovat ty rodiče těch dětí, aby se sešli, aby o sobě věděli. No prostě já mám kluka, který vypráví prostě fantazijní příběhy. Chudák, jo? Že vlastně mi vypráví prostě příběhy z doby, kdy ještě chodil do školy. A jako to je v podstatě pokračování nějaký jeho zkušeností, které si domyslel, aby prostě aspoň něco, aby měl pocit prostě, že s nima jako má, že něco zažívá. Já vím, že to je vymyšlený, jo, protože on ty děti reálně už prostě neviděl půl roku. Jo? A on se tím hrozně uleví. A přece on ví, jako já s ním pracuji na tom, že na tom kontaktu s realitou, takže ví, že to je prostě vymyšlený, ale já mu to dovoluje, protože mu to pomáhá. Jo? Prostě on si takhle fantazii prostě vymýšlí a prostě kreslí situace, které zažil před rokem a z toho žije v podstatě. Čili jako to je jeden jako ilustrace na to, že vlastně jako těm dětem opravdu ty vztahy prostě to sociální prostředí jako schází. Petře, my bychom asi mohli udělat samostatné povídání o středoškolácích. Koukám, že
V komentářích se opakují otázky, jak pracovat s motivací středoškoláků. Ptá se tam Tereza, vypadá to, že středoškolská učitelka. Můžu odpovědět? Ano. Já tyhle ty otázky jako nemám rád, se omlouvám. Jo. Jak pracovat s motivací středoškoláka? Podívejte se, motivace středoškoláka je, jako každého člověka je, že se má rád. A že se považuje za tak hodnotného a dobrého, že mu stojí za to něco pro sebe udělat. Jo? V momentě, kdy se nebude mít rád, kdy prostě bude mít pocit, že jeho život je prázdný, že nikam nesměřuje, že prostě všichni jsou kolem něho jako depresivní, tak ta motivace se těžko hledá. Jo? Čili to není otázka pedagogická, ale to je opravdu otázka prostě naprosto jakoby psychická, osobní, která se týká toho, jak se ten kluk cítí uvnitř. Jo? Přesně jak jsem říkal u toho jednoho mého klienta, který říkal, i kdybych měl jedničku, tak já nebudu šťastnější a moje máma to nechápe prostě. Jo? Čili jakoby najít v této situaci dobrý důvod k tomu, aby ten středoškolák se učil, aby dostával dobrou známku. Jako, jednak je to velmi obtížné, protože, jak jsem říkal, bez toho lidského kontaktu je to opravdu mnohem méně podnětný, zajímavý, emočně saturující proces, takže potřebuji vyvinout jednak velkou energii, abych to učení zvládnul takhle. A jednak jako k čemu? Tak pojďme si to říct, jako k čemu mi bude teďko mít dobrý známky, když už jsem se vrátil několikrát do školy, ze školy, prostě když mě poslali domů. A když to tady vypadá, že možná prostě dokonce, já nevím, března, dubna, června, já jako nepůjdu do školy, já to nechci. Jo, pro mě ta škola přestala mít jako hodnotu. No, pak jako je to velmi těžké, aby se člověk motivoval, čili spíš bych to bral tak, že proč tady zrovna by tohle to měl dělat? Proč by neměl naopak jako vypustit a najít si prostě nějakou radost, prostě jinou na přechodnou dobu? S tím, že pak se do toho plnou silou jako vrátí. Jo? Jako uvědomme si i ten jakoby aspekt, že pro ty děti, jako my dospělí, jsme se stali naprosto nevěrohodnými. Jo? To, jak my vnímáme ty politiky, tak takhle prostě ty děti vnímají teď nás, protože jako my jim nedokážeme říct, co bude, kdy bude, jak to je. Sledují, že jsme bezradní. A to je pro spousta dětí velké zklamání, čili oni i takovou tu důvěru, některé ty děti, které měly v to, že ty dospělí jsou nějak, nebo to děti potřebují mít toho moudrého rodiče, kteří jakoby zaručuje tu budoucnost. Tak dneska jakoby některé ty děti tady procházejí tady tou krizi, že tomu moc jako nevěří. Jo? Takže ta paní učitelka v kontextu nějaké krize důvěry v té autority celospolečenský, tak taky ztrácí prostě svoji, řekl bych, jakoby autoritu, hodnotu, stejně tak jako ten vztah s tím středoškolákem, jako už jako zdaleka není takový, jaký byl prostě, když prostě chodil do školy a když se potkávali. To je jako velmi důležitý moment, si myslím. Jo? Petře, čtenářka Sabina trošku dělá úkrok stranou a ptá se, jestli bys popsal základní rozdíl mezi psychoterapií, kterou prochází dítě a ve srovnání s dospělým. No, jako základní rozdíl je v tom, jak ten klient využívá tu hodinu. Jo? Jakým způsobem? Ten obsah může být stejný. No? A zatímco to menší dítě může toho terapeuta používat jako v rámci svých fantazí, her, si s ním může hrát,
může s ním třeba zápasit, nebo prostě střílet, nebo hrát nějakou hru, nebo prostě jako sestavovat, dělat nějaké scény, které, čili prostě je to jakoby sen, který vlastně se převádí vlastně do té hry, do ty hodiny. A tak ten dospělý tohle to udělá málo kdy. Jo? Ten dospělý je v těch slovech vlastně. Jo? Ale v podstatě je to o tom samým, je to podobný, je to samozřejmě s tím dospělým fyzicky méně náročné, protože sedíš a ten, s tím dítětem v podstatě seš furt v akci. To znamená, že nejenom si povídáš, ale si s ním hraješ, prostě válíš, prostě běháš, křičíš, zápasíš. To jsou v podstatě to prostě takový ohňostroj jakoby nápadů, které to dítě v té přítomnosti v rámci toho vztahu vlastně si odžívá a snaží se tou pomocí tebe jednak tomu porozumět a jednak regulovat tu svoji zkušenost. Jo? Čili jako zásadní rozdíl v tom není a myslím si, že to často říkám, že dětští terapeuti jsou nejlepší i dospělí terapeuti, ale že naopak to neplatí. Řekni mi, Petře, jestli je to naivní představa, co mám, jo? Představuju si, že ty se setkáváš s dětma, který mají potíže a samozřejmě u nás, u čtenářů a u všech, co se tady jsme se setkali, jsou i děti, které, řekněme, jsou bez nějakého většího handicapu a přesto jim není dobře. Na druhou stranu, známe to my dospělí, jestliže tráví spoustu času, řekněme, u počítače a je to takový to nic nedělání a flákání se, není to dobrý prostor na to, aby si objevili něco, co je třeba za běžného provozu nenapadné a co je bude třeba jednou těšit nebo dokonce živit v dospělosti, protože jestliže chodí každý den do školy, kroužky, úkoly, pak úplně vorvaný odpadnou večer, tak tam není moc prostoru na to, aby si našli něco, co je opravdu jejich. Uvažuju naivně. No, to myslím, že to není naivní, ale ty děti to potřebují, ty dospělí, ty rodiče, aby jim to pomohli najít. Jo? A to je jako stejné jako v terapii, jo? Že já jako v podstatě jako Winnicott má ten termín going on being a to je vlastně, že jsi sám sebou. No, k tomu, aby si byl v kontaktu sám sebou. A to jsou ty děti, když si hraješ a zapomeneš na sebe, že si hraješ. No? A to je ideální stav. No a do toho stavu ty děti se dostávají, abych zase jako použil Winnicotta, tak si představme dítě, které si hraje na písku. No? A křičí tam, zažívá to, prostě těší se z toho, no, jako potřebuje dvě věci, jo? Aby ta maminka byla na blízku, to znamená, aby ho prostě nějak jakoby jistila, to znamená hlídala, kdyby přišel nějaký velký pes nebo nějaký velký kluk, který by ho chtěl zmlátit třeba, a aby do toho nezasahovala, jo? Aby mu neříkala, co má dělat a jak to má dělat, jo? A tady ten kontakt, tohleto, kdyby se ta doba, kdy ty rodiče tráví čas ve společnosti dětí, aby jim nedovolovali, neříkám pořád, ale nedovolovali často a nadlouho se zavírat v těch pokojích, jo? Aby byli v jejich přítomnosti takhle, jo? Že vlastně to dítě pozoruju, přemýšlím o něm, nějak prostě s ním vedu nějaký dialog, ale to dítě se mnou ani nemluví, ale v mé přítomnosti něco dělá. A třeba si hraje počítačovou hru. Jo? A teď nemluvím o tom, že já se na 10 minut posadím k němu a řeknu si, já tomu nerozumím prostě a jdu pryč, že mě to nebaví. Jako být s dítětem není o tom, že by mě to mělo bavit. Jo? Být s dítětem je o tom, jakoby otevřít se pro ten jeho svět, přemýšlet o něm a nechat se překvapit. Jo? A pak to dítě, když takhle budu vedle něho sedět a bude si hrát, tak je velmi pravděpodobné, že za nějakou dobu, třeba po třetí, když to bude, tak mě něco řekne a vezme mě jako k sobě do své fantazie. Jo? Že řekne, tati, pojď, tohle to a tohle to a já řeknu,
To já tomu vůbec nerozumím. A to nevadí, stačí, když tohle to budeš držet, jo, nebo tač. A už jsme tam, jo. A to jakoby z pohledu jakoby vývoje self a jako sebeporozumění a jako pocitu vlastní hodnoty, tohle to má obrovský význam. Jo? Čili jakoby bych ty rodiče asi jakoby požádal, aby ty děti furt nehodnotili, jo, byli otevřeni, proto nechali se těmi dětmi překvapit. Jo? Prostě jako ten vztah s dítětem přece nemá být o tom, že já vždycky vím, co se děje, nebo vždycky vím dokonce, co by se mělo dít. Jo? To dítě má právo prostě, jakoby, abych já mu nerozuměl. Ale já to potřebuji respektovat, to znamená, že já nebudu intruzivní. Jo? Když to vezmu tak, že já prostě, jako když ta maminka sedí na ty lavičce a ten chlapeček nebo holčička si hraje v tom písku, tak tam nepůjde k němu prostě a neřekne mu, hele, a co tady to autíčko a proč je tady ten tunel a nechtěl bys ho předělat? Tohle to nemám dělat, jo, protože to už potom není prostě to dítě, jo? To už není fantazie toho dítěte, to je něco, co ta máma si do toho vloží. Čili ta intruze je špatná, ale stejně špatné je, když mu nevěnuju pozornost, jo? Když prostě jsme jakoby všichni v těch svých pokojích a něco děláme prostě, že jo? Lezeme si na nervy, tak ty rodiče jsou rádi, že to dítě je v klidu a prostě udělalo si úkoly, tak teď si něco dělá na mobilu, ale do prčic, proč by si jako jakékoliv dítě mělo být 3 hodiny na mobilu, jo? Zase, já můžu prostě vědět, co na tom mobilu dělá. Můžu se o to snažit. Nemusí vědět všechno. Ale může mě to zaujmout, koho poslouchá, proč ho poslouchá. Jo? A to dítě, když bude vidět, že já mám zájem, no tak vždycky ten osobní vztah je víc saturující prostě než nějaký video. Takhle, tak je pravděpodobné, že ten mobil jako odloží a začne se mezi náma něco dít. Jo? A tam je samozřejmě ta šance se dozvědět něco o sobě. Jo? Je samozřejmě ta šance, jakoby, že prostě mně přijde, já objevím nějaké věci o tom dítěti, které jsem tam neviděl. Jo? A on se mi bude moct svěřit, ale tati, já jsem, představ si, já tady dlouhodobě pracuju tady na tom a ty se můžeš živět. A proč ti to nikdy neřekl? No protože ty jsi tam nebyl. Jo? Já jsem tam nebyl, aby mi to řekl, nebo jsem tam byl, ale vždycky jsem si řekl, no, jsem tady 10 minut, nic se neděje, tak jdu. Jo? Všechno dobrý, jasně, všechno dobrý. Jo? Čili tady to, kdyby se tohle využilo, tak je to naprosto jako zúročená doba, si myslím. Mm-hmm. Ta zkušenost posledního roku aktivuje určitě v nás každým nějaké ochranné mechanismy. Je to něco, co se určitě projevuje i v běžných časech. Možná je příležitost si všimnout a možná jsou teď zjevnější. Všimáš si toho, nebo kterých těch mechanismů zapojených si všimáš ty? Ano, tak to jsou takové jakoby věčná témata, jak vlastně jako když se s někým jako ve vztahu, prostě v rámci terapie, tak prostě ho poznáváš. A první věc, co poznáváš, jsou jeho obranné mechanismy. Jo? To znamená, jak zachází vlastně s nějakými třeba stresujícími pocity. Jo? Nebo fantaziemi. Jaké má fantazie. Jo? No a teď pro tuhle dobu je, myslím, charakteristické popření, jo? Což je v podstatě velmi raná psychická obrana. Jo, to je v podstatě velmi regresivní, se budeme tvářit, že to vlastně není až tak blbý prostě, budeme si říkat, teď je nám dobře, teď ráno nemusíme vstávat do školy, no tak to je příklad popření. Jo? A na to jako rodič bych jako nenaletěl moc. Jo? Bych si řekl, no jako realita je ale taková, že ty by si určitě velmi rád už do školy možná vstával, že už si tam 5 měsíců nebyl, že jo? Jo, že mně to přijde, že už to jenom tak jako říkáš, aby si třeba nemusel být z toho nešťastný, aby si nemusel být z toho smutný. No. A to, že já o tom můžu přemýšlet, to je vlastně
to je vlastně zralý obranný mechanismus. Jo? To přemýšlení, ta tvořivost, kreativně improvizovat a nakládat tady s tou situací. Pak je další regresivní obrana a to je jako projektivní identifikace. Jo? Projektivní identifikace je jakoby jako typická a často se to objevuje v párech, ale často se to objevuje v rámci rodinných vztahů. Jo? A jako proč se takhle tváříš? Jo? A já se takhle netvářím, mě nic není, ale proč jsi takhle naštvaný? Jo? Já nejsem naštvaný. Čili to je to, že ten svůj afekt, jo? Tu svoji naštvanost, jako promítnu do toho druhého a začnu to v tom druhém řešit. Až se ten člověk fakt naštve. Jo? To je příklad vlastně jakoby rodinné komunikace na základě projektivní identifikace a že se vlastně takhle jako cyklicky jakoby nasírají a cyklicky si předávají členové rodiny tu vinu vlastně. Jo? Ty si nám to zkazil, protože ty si tady nespolupracuješ. Jo? Ale přitom už se nikomu nechce spolupracovat. Jo? Už si takhle zeme na nervy. Ale protože že chceme být ta hodná rodina a chceme prostě trvat na tom, že to je dobrý, že to je dobrý pro rodinu a nevím co všechno, že to není tak blbý, tak prostě někdo z těch členů prostě tam dostane jakoby tu projekci, přijme tu projekci a začne se podle toho chovat. A hned jakoby máme toho viníka, jo, prostě kdyby si prostě, proč nám to... Já nevím, podle mě, když jako ty rodiče se začnou rozčilovat, my bychom se měli normálně, kdyby si ty normálně začal prostě pracovat do té školy. Furt jsou s tebou problémy, jo? Že to dítě vezme na sebe tu roli toho viníka za tu frustraci, že nebude dělat ty úkoly. No a takhle vznikne vlastně takový ten cyklus, ty vzájemný projektivní identifikace, kde se jakoby vzniká z toho, že jakoby nepřijmeš ty sám tu svoji naštvanost nebo to, že jsi vlastně nešťastný, jo? A že už by si opravdu nejradši vyhodil ten počítač z okna a už by si nejradši vlastně ty své členy rodiny prostě neviděl, prostě, jo? Že bylo úplně lepší, kdyby zmizeli. Jo? Petře, ty se z toho několikrát dotknul a já teda ocituju otázku Zuzany a řady dalších čtenářů, jak regulovat dětem čas na PC a mobilu, aniž by docházelo k hádkám a neschodám, nebo je spíš nechat, dát jim větší prostor, být na elektronice? To jako takhle, jako část toho času stráveného na elektronice, když ty děti jako dneska už mnohé mi říkají, že už to nezvládají, protože to mají jakoby s tou školou třeba mají školu, což je taky šílený, třeba ty dospívající, jako do 4, jo, prostě, kolikrát. Před počítačem, doma, prostě v tmavé místnosti, s hodinovou přestávkou, jo. Tak část je o tom, aby to dítě mohlo se uvolnit, šlo do toho jiného světa, aby mohlo ventilovat svoje emoce v těch hrách. Strašně důležité, aby přes ty hry mohlo být v kontaktu prostě opravdu s kamarády. A není pravda to, co ti rodiče říkají, ale to nejsou žádné vztahy. No samozřejmě, že nejsou. Teď já vím, že nejsou, ale já mám lepší? Ty máš lepší vztahy? To jsou všechno vztahy, maximum toho, co já mám. A my spolu mluvíme, my spolu prostě normálně komunikujeme a já jsem ho sice nepotkal, ale ten kluk na mě normálně reaguje a prostě děláme něco společně. To je přece spolupráce, třeba když jako jsme u her, jo, tak třeba GTA, jo, GTAčko, online. Jeden můj klient se stal prezidentem v té hře, jo. Jak se staneš prezidentem ve hře, kterou hraješ online prostě s 10 dalšími lidmi? No takže si to sakra musíš prostě vyhrát, jo, musíš se prosadit. Tam jsou jakoby reálné prostě vztahy v té hře. Tak tohle tomu kazit, jenom protože počítačová hra je špatná, no je to asi to nejlepší, co v současnosti klub má, a si hraje. Jako samozřejmě, jakoby regulovat to by mělo být jakoby
předpokládá, že rozumím tomu, že když já hraju s kamarádama a ty kamarádi se domluví, že hrajou třeba od 5 do 7, tak já toho kluka nebudu nutit v 6 vypnout ten počítač, protože jim zkazí hru a sebe si zkazí hru a nebude, nikam se nedostane, ta hra ztrácí smysl. Čili my potřebujeme rozumět tomu, co ty děti hrají. Jo? Aspoň tomu porozumět, když už to neumíme hrát, tak aspoň vědět a oceňovat to. A myslím si, že ty hry jsou často jako terapeutické a ty jakoby takzvané střílečky prostě ventilují nahromaděnou frustraci. Takže já bych měl mít svému dítěti vděčný, že prostě doma prostě místo toho, aby byl agresivní na svého mladšího sourozence, tak se to prostě vystřílí ty hře výborně. Ale samozřejmě, pokud se z toho stane nějaká jako neomezená činnost, tak je to o tom, že to je tak, jako, že to nahrazuje potom ty normální vztahy. Jo? Ale pak si musím dát otázku, myslím v rodině, jako co já vlastně s tím svým synem nebo s tou svojí dcerou v tom normálním vztahu zažívám. Jo? Kolik je tam radosti? Kolikrát jsem mu za dnešek prostě něco připomínal nebo vyčítal, že neudělal? Kolikrát jsem ho strašil tím, že jestli tohle to nebude dělat, tak bude špatný. Kolikrát jsem ho hodnotil prostě. Je to příjemný kontakt? No asi ne, že jo? Čili na to mysleme. My nejsme prostě ani náhradní učitelé. To je prostě falešný, když ty učitelé teď říkají, no to je vlastně teď společná výuka. Jako prd, jo? Rodič není učitel. A rodič má mít prostě normální rodičovský vztah s tím dítětem. Nemá nahrazovat učitele. Jo? Protože se redukuje ten jejich vztah na nějakou blbost prostě, kterou to dítě za měsíc už ani nebude vědět prostě, že se učilo. Jo? Čili já bych se měl snažit, aby to dítě mělo jako v tom vztahu se mnou radost. A to nejde ze dne na den, to prostě jako je prostě nějaký proces, který začíná tím, co jsem popsal, že já potřebuji poznat a potřebuji si říct to dítě a potřebuji si říct, no já o něm vlastně nic nevím. Jo? My jsme tady žili v nějakém automatickém módu prostě, ráno se šlo do školy, pak byly kroužky, pak jsme večeřeli nebo nevečeřeli, pak jsme na víkendy jeli prostě na chalupu, takhle jsme žili několik let a nepřemýšleli jsme. Jo? Tak teď můžu říct, tak teď já s ním prostě půjdu někam, vytáhnu ho, jo, prostě dobře, má naplánovanou nějakou hru na sobotu, tak se s ním domluvím, nebudu to dělat ultimativně, že musíš tu a v tu hodinu přestat. Prostě musím projevit nějakou vstřícnost. A pak s ním třeba u dospívajících prostě za cenu nějakého nadávání, což je úplně přirozené u dospívajících, prostě ho vytáhnout a zažít s ním něco. Jo, a ukázat mu, že já mám taky nějaké pocity, že já nejsem jeho kouč, jo, nejsem jeho učitel, ale docela prostě ho miluju a taky mě někdy prostě štve, ale prostě jsem autentický. Jo, v tom stavu jsem položený a můžu mu sám říct, jak tu situaci vlastně prožívám, jo, ten home office třeba, jo, nebo jestli se nebojím o práci, nebo jo, jako zase to jsou ty úzkosti a to jsou takové jako věci, které by ty děti opravdu neměly slyšet jenom z těch zpráv. Třeba když jako řeknu, jako třeba nedávno mi můj syn, kterému bude 14, říkal, jako byl takový jako zamyšlený a se mě napadlo, jestli jako nepřemýšlí o tom vlastně si z toho nemá strach z toho celého, že jo, očkování, tohleto, jak se bude dělat. A jsem se ho ptal a on mi řekl, že jsem kdysi před několika měsící řekl, že to očkování nebude účinkovat na ty mutace. Chudák o tom 3 měsíce přemýšlel za to, že já jsem něco spontánně vlastně, bez toho, abych tomu věnoval velkou pozornost, prostě prohlásil. A mě bere asi nějakou autoritu tady v tom. A tak já jsem se chytil za hlavu, jsem mu říkal, tyjo, ale mezi tím je spousta studií o tom, že to prostě zabírá, tak se podívej, jo. A jako potřeboval jsem mu věnovat pozornost. On se uklidnil, jo. A to jsou takový
jako detaily, které my jenom vypouštíme a ty děti prostě i takhle starší děti to berou třeba strašně vážně a jak vlastně sledují ty zprávy a tak dále, tak taky potřeba jim říct, ale jako u nás ta pravděpodobnost je nějaká, co by se stalo, kdybych já šel do nemocnice, jako probírat to s nima, jo? Co by se stalo, kdybych šel já do nemocnice, nebo jak se můžeme chránit a co se stane a tak dále, jakože třeba ta pravděpodobnost toho, že já umřu, je mnohem nižší, jako u někoho, kdo prostě třeba je nějak jako starší nebo má chronickou nemoc. A teď prostě ty posluchači nebo ty diváci asi řeknou, no jo, ale to nikdo neví přesně. Ale to je ten vtip, že to nikdo neví. Ale my těm dětem říkáme nějaké svoje představy a jsme u toho klidní. A oni ten klid náš prostě vezmou. To dítě tomu doslova jako i tak nerozumí často, když je malé, co jim říkáme. Ale vezme to, že táta, máma se nebojí. Jo? Tak já se taky nemusím asi bát. Jo? Čili já nějaký, jakoby nějaký výklad té situace těm dětem potřebuju jako předávat, nepopírat to, ale zároveň mi říkat, no já si to myslím, že to takhle je. A ty chytré děti i tak vědí, že táta si to může jenom myslet, že to nemůže vědět jistě, ale je to uklidňuje, že táta si může něco myslet a že to třeba je takhle je. Jo? Už to vidí, už to slyší jinak, než je to v těch zprávách třeba. Petře, ty tam podle mě u mikrofonu na něco ťukáš občas. Jo, o stůl. Hele, říkáš, že můžeme ty děti nakazit svým klidem a zároveň by bylo dobře, aby jsme byli autentický a pravdivý. Jak to skloubit? No, tak samozřejmě, jako pokud my bychom měli pocit, že ten svůj klid, jako, že nedokážeme dosáhnout klidu, tak si potřebujeme sami pomoc prostě nějak. Jo? To jako nám nic jiného nezbývá, jako rodičům opravdu, pro ty děti se dát jako nějak jako do pořádku. Jo? Jako dítě nepotřebuje prostě doma mámu nebo tátu, který se prostě bude tady hroutit a který bude nadávat jenom a stěžovat si a před nad zprávama prostě lamentovat, co zase ta vláda a Babiš a nevím co. No tak to si z tohoto dítě vezme asi. Si řekne, ty vole, to je fakt jako špatný. Jo, prostě a já pokud budu jako depresi z toho, jak to tady vypadá, no tak se potřebuju velmi snažit, buď vlastními silami a nebo prostě někdy, jako samozřejmě i pomocí terapie, prostě nějak si pomoct a takhle si říct prostě, pokud žijeme prostě sami nebo s partnerem, jak asi na ty děti působíme. Jo? Jako, a to jsou takové detaily, které si neuvědomíme. Třeba plánujeme letní dovolenou teďko. Jo? A my si třeba myslíme, že super, už by to mohlo vyjít prostě, jo? Teď jako by to hledáš na tom internetu, ale prostě čistě, aby jsi si ulevil, tak řekneš, kdo, i tak to nebude. A to dítě to bere doslova, jo? I tak to nebude. Blbý, protože ty si třeba řekneš, že ty neřekneš celou pravdu, jo? Ty neřekneš to, ale i tak prostě je tady prostě šance, že by to mohlo být, jakože by mohlo být. Ty řekneš jenom proto, aby jsi si ulevil, ale to dítě už se nemá na co těšit potom, jo? Což není to samý, musí být, že to bude. Ale je to o tom, že to může dopadnout dobře. Jo? A nebo že věříš prostě, že to dopadne dobře. Jo? Že věříš, že budeme zdraví. Jo? Naopak, teď hodně lidí věří tomu, že umřou. Jo? Jako nezdravá kultura tady v tom je, a v tom já nejsem zastánce porušování smysluplných pravidel a nenošení roušek, ale chápu, proč se tomu někdo bouří, protože že ta kultura toho, té smrti, respektive strachu z té smrti, je jako hrozně nezdravá. Jo? A místo toho, aby jsme jako realisticky nějak uvažovali, to znamená nepopírali tu smrt, ale prostě, a to je další z těch pozitivních
výsledku tady té doby, že prostě vezmeme na vědomí i pro ty děti, jakože ta smrt prostě je vždycky nějaká eventualita. No? Ale ten život prostě se nedá žít v tom, že já umřu. Ale dá se žít tak, že prostě věřím, že neumřu, ale vím, že můžu umřít prostě. Jo? To je jakoby o tom nepopírání vlastně té smrti. Stejně tak jako nepopírání toho, že já můžu ztratit práci, jo? Nebo já nevím prostě, jo? Že vlastně se něco špatného stane. Tak tohle to je podle mě velmi, velmi zdravé a ty děti jsou pak jako méně úzkostné, protože zase, když to vezmu trošku psychoanalýzy, tak jakoby řekněme ta zdravá pozice je ta ambivalence a podle Kleinový ta takzvaně depresivní, reparativní pozice, která je o té ambivalenci. Že ty věci jsou, nikdy ta věc není úplně dobrá jenom a jenom úplně špatná. Jo? Ale pak je ta paranoidně schizoidní pozice, kde ty věci jsou buď idealizované, jsou jenom nic nehrozí, je nám jenom dobře, anebo prostě jenom prostě špatné, prostě je to katastrofa. Jo? A část té společnosti prostě funguje v té paranoidně schizoidní pozici. Jo? To znamená, že buď to totálně popírají a zlobí se na ty, kteří prostě nosí ty roušky nebo chtějí prostě být opatrní. Jo? A nebo žijou prostě jenom v tom strachu. Jo? Že vlastně, já nevím, že staří rodiče nebo že děti těch babiček a dědečků nedovolí ty návštěvy prostě, jo, těch vnoučat, jo, což já myslím, že hrozně ubližuje těm starším lidem, těm seniorům takzvaně, i těm dětem vlastně, jo, protože to jsou ty chvíle, jako či já se k tomu můžu postavit rozumně a můžu si říct, tak vždycky je nějaká možnost, vždycky je to nebezpečí, ale budu uvažovat racionálně, když to v té paralelně schizoidní pozici nemůžeš uvažovat racionálně. To je buď tak, nebo tak v podstatě. My jsme spolu natočili někdy před pár lety takové video nejčastější omily rodičů. Mám dojem, že se jmenovalo. Jo. My jsme se pár těch omylů dneska dotkli a zajímalo by mě, jestli se objevil v posledním roce nějaký nový jev, na který bychom si my rodiče měli dát pozor. Ale tak já myslím, že ten nový, nevím, jako ta idealizace, to je hrozně narcistické, že já se idealizuju jako rodič, jo? Že já musím být ten dokonalý, prostě dobrý rodič, který prostě dá to dítě do nejlepší školy, má to dítě největší prostě zdravotní péči, hygienu, super prostě jako program, tréninky, rozvoj osobnosti a takovýto věci, to je špatně, no. To je prostě o tom, že ty rodiče nemohou selhat, kladou si hrozně, samozřejmě, že ty svoje nároky přenášejí na ty děti, jo? Že ty děti jim potřebují potom vyhovět, jo? Prostě jako to, že to dítě je šikovné třeba, že je chytré, to přece neznamená, že musí do nejlepšího gymnázia třeba. Jo? Třeba ještě malé, jo? Třeba si která, já o to můžu mít jako ideál. Jo? To je zase od kohouta termín, jo? Že to já používám v terapii s adolescenty, je hrozně důležité, aby si měl ideál, jak je chceš vidět. Jo? Jestli chceš prostě nějakou holku traumatizovanou, která zažila domácí násilí, vidět jako trosku, vidět jenom se o ní bát a říkat si, tahle ta holka prostě bude mít problémy v tom životě, tak ona se s tím identifikuje, s tím tvým pohledem na ní. Ale jestli budeš vnímat, jestli to svoje dítě budeš vnímat, jakože bude silné, zdravé, bude, jakoby se z toho dostane a něco v tom životě dokáže, tak to je hrozně důležité. Ale pokud je to nějaká rigidní představa, jo, což je ta narcistická představa, že já mám přesnou představu o tom, jak by to dítě mělo, v kterém věku, jak se chovat, co dokázat. Jo? To jsou rodiče, kteří řeší do nekonečna nějaké školy třeba. Jo? A vybírají prostě tu základní školu, kam bude chodit. Dokonce jsou mě rodiče, kteří se kvůli tomu stěhovali. Jo? A to dítě to vůbec nevyhovovala, ta škola například. A to je vlastně obrovská zátěž a
Souvisí to s atmosférou ve společnosti, kde furt jako soutěžíme, kde jako převládají emoce jako závist. Závist je hybnou silou konzumní společnosti vlastně. Jo? Prostě když vidíš billboard, já jsem nedávno viděl billboard na, nevím, jestli to bylo Maserati, nebo nějaký strašně drahý auto. A tam bylo napsané, tohle to si nemůže každý dovolit. Jo? Prostě proto si to koupíš, jo? Protože ty si to dovolit můžeš, takže si lepší než ty, co si to nemohou dovolit. A takhle, a to je jako nebezpečné, že se to přenáší na ty děti, jo? Že takovou školu prostě si nemůže dovolit soused, jo? Nebo tvůj příbuzný. Takže a takhle to potom, a ty děti v podstatě jakoby jako potřebujou ty očekávání, ty prostě projekce těch rodičů nějak jako naplnit, takže potom jsou jako rigidní, mají takzvané to falešné self, že vlastně že jakoby odrážejí projekce, ty narcistické projekce těch rodičů. Takže to je, myslím, jako velká chyba. Já sám dávám rozhovory do různých časopisů, ale jsem kritický vůči časopisům a tam do těch časopisů to rád píšu, které čtou ty maminky, kde se píše o tom, jaká by má být máma, jo. Jo, prostě to je hrozný. Jo, proč mě má nějaký časopis určovat, jaká má být? Že potom to chápeš tak, že ty ostatní mámy budou takový a ty takový nebudeš, jo. Takže seš v průšvihu a začneš nebýt prostě spontánní, že jo, nebýt autentický. Petře, mluvíme už přes hodinu, já nestíhám během dnešního večera číst zároveň komentáře a zároveň ti naslouchat a být v obraze na všechny strany, takže já projdu, až skončíme všechny komentáře a případně se zkusíme domluvit, jakým způsobem bychom ty nejzajímavější zodpověděli, ať už písemně nebo nějakou jinou formou někdy v budoucnu. Hrozně moc děkuju a děkuju i našim čtenářům, že nás zastihli. Taky děkuju a všechny zdravím a přeju radostnou náladu. Psychologie.cz. Největší sebepoznávací portál tvořený předními psychologi a psychoterapeuty. Je v něm víc, než si myslíte, stejně jako ve vás.